Čau. Já vás vítám u nového videa a my jsme dneska vyrazili zase do jednoho bikeparku a jsme těsně za německýma hranicema v bikeparku Šének a já jsem tady dneska s Petrem Drábkem. No a půjdeme se podívat, jak to tady vypadá, takže jdem šredit. Tak Bike Welt Šének, takhle se nazývá tenhle ten resort. Je to opravdu kousíček za hranicema, z Prahy je to lehce přes 2 hodiny. A asi nejzajímavější tady je jumplina, kvůli který jsme sem hlavně přijeli, takže na to půjdeme jako první. Tak pojď. Vzhůru dolů, hele. Tak jo, první jdeme na jump trail, který je tady a určitě jako nejlepší trail v celém bike parku. Proto jsme sem přijeli. Hele, suicide. Není to nějaký extra těžký. Pokud umíte trošku skákat, tak většina těch skupů je tady fakt bezpečný. Uá, tady si to dáme kam přeletět. Tady taky. Pokud umíte trošku skákat, tak většina z toho se tady dá docela v pohodě, je to takový klípku. Ale je to i docela zábavný, takže proč ne? Yes, I'm through. Hopuj, hopuj tady, Aši! Rip! Jinak já jsem tady dneska na freeridovém kole, ale jinak určitě jako na enduro je to tady úplně v klidu. A akorát tak jako z principu, když jedu do bike parku, beru prostě freeridáka, taky kolo na prasení, takže mu můžu naložit pořádně. Yeah! Těch skoků má buď tu menší variantu, nebo se dají nějak projet, jsou to hlavice, takže pak jako docela dobrý na nějaké naučení, nebo zlepšení skákání, pohoda. Uo! Brap! Brap! Tak to už je celý, ale není to úplně mega dlouhý. A zase na druhou stranu se to dá sjet prostě celý takhle v jednom zátahu, na jeden zátah. To je taky fajn. Jo, tenhle ten trail je super. Je to proč jsme tady. Přímo nahoře, tady na dojezdu lanovky, je takovýhle skills park. Jsou tady různý skoky, různý lavice, nějaký lávky, takový tratě se zatáčkama a tak. Myslím, že docela super pro začátečníky, prostě než jdete jezdit na ty traily, tak si tady můžete zkusit všechno možné, skoky, klopit, zatáčky a tak dále. Takže to určitě je super. My jsme si tady z vleku vyhlídli jednu věc a jdem se na to podívat. Zeriáš bude mít první slovo. Úplně klasicky tě to tam přitahovalo, co? A dobře jsi to zachránil s příšlapem. Klasika. Docela dobrý. Spokojený. Tak to? Bylo dobrý docela. Tak pro lepší efekt bychom ještě mohli dát nějaký trik, ne? Tak jo.
dáváme chvíli pauzu, dáváme sváču a já jsem teďka začal spolupracovat nově s firmou Y-Food. Je to vlastně potravinový doplněk ve formě buďto prášku, což preferuju já, protože si to můžete namíchat, jak potřebujete a není z toho moc odpadu. A nebo přímo už namíchaný v lahvičkách. A je to přesně určený do takových těch chvil, kdy prostě potřebujete rychle tam něco dát, nějaký jídlo. Třeba u mě poježdění většinou sebou nic nemám, takže to je úplně perfektní. A používám to vlastně už asi měsíc a musím říct, že jsem si to fakt oblíbil. No a já mám teďka dokonce slevovej kód, takže pokud použijete tenhle ten můj slevovej kód, tak dokonce dostanete ty produkty levnějc. A teďka je navíc akce, takový taster pack. Je to krabička s 5 různýma příchutěma, takže můžete ochutnat, co nejvíc by vám vyhovovalo. Já osobně jsem si zatím nejvíc oblíbil čokoládu, tady to je vanilka. Je to všechno fakt moc dobrý. No nic, jsme posilnění a jdem zase jezdit. Ale tady v tom Skills centru mají taky trail s takovýma písčitejma klopenkama. A zkusíme, tady v týhle stý, ta je docela zavřená. Tam má King of Roost, takže kdo to nejvíc načudí do té zatáčky. Je to hodně na morál. Dáme tak přesně 3 pokusy třeba. No, 2, 3 a uvidíme. Tak jo, tak jeď. Já? To byl cheat s nohou. Já jsem se moc odhodlal, pak jsem říkal, tyjo, to půjdu. Já musím dát nohu. Ale bylo to libový jako. Ale ta noha, nevím, jestli tohle z toho můžeme jako počítat. To se asi nepočítá, no. Pokus číslo 2, runda 2. Jak my v tomhle tom nejsme úplně zas tak dobrý. Takže to bereme jako trénink hlavně, jo. Není to o tom v té klopence brzdit, ale je to o tom, že tam fakt jedete jakoby hodně narovno a tou silou do toho zatlačíte a v tom vám vlastně ujede to zadní kolo, takže je to fakt jako docela na morál. A pokud to vyjde a pěkně to stříkne ta hlína nebo tady ten písek, tak je to nejlepší, největší styl. Pojď, pojď, pojď! Tyjo, tak tohle bylo dobrý jako. Čítá se to? Tyjo, teď jsi mu dal dobrou... Já jsem udělal i přední, jsi myslel. Teď jsi mu dal dobrou sodu jako. To taky to odhlání, co už po druhý neuděláš. Bylo to takový, jo. Mně to přišlo dobrý, ale těžko říct, no, já mě to vždycky, když mě to takhle uchčije, tak mám pocit, že jsem jak nějaký závodník a pak to tak nevypadá. Já jsem si myslel, že půjdu hodně a pak jsem polevil a... Jako snaha byla, ale řekl bych, že z tvý strany druhý pokus byl teda výrazně nejlepší. Jsem říkal, no, já odhodlání si uděláš jenom jednou. No nevím, no, ten druhý byl teda lepší. Teď jsem cítil, že jsem mohl a pak jsem prostě polevil klasicky, jsem to nevydržel. No nic, hele, jdeme jezdit ještě něco jiného. Asi není v našich rukách rozhodnout, kdo to dal líp, takže nám můžete napsat do komentářů, kdo to voroštoval líp. Já mám tady svého favorita za kamerou, ale necháme to na vás. Jsme zpátky na té jumpline, což je tady rozhodně nejlepší trail. A zkusíme dát nějaký triky. Yes! Jsme přesně o jeden skok dál. Tamhle zeriáš dělal ten no hand. A jak jsem na to koukal tady, tak tady je taková lavice. A dá se to zřejmě poslat docela daleko tady do toho svahu, kolem stromu. Tak tomu dám pokus pořádně to odpálit. Jo. Tady je takovej hip, jeden ze skoků, který má trošku jako prudší odraz. Tak nejdřív bych tady dal antrno, si myslím, že bude vypadat dobře. Docela dobrý skok.
Je no. Co myslíš? Mám to flipnout? Pojď. To není dobré. Je fakt jako hodně šutrů na tom dopadu. Takže doufám, že jako to vyjde. Tak jsem za to docela vzal. Malinko jsem to přetočil, ale myslím, že dobré, že to beru. Je. Yeah. Send it! You! Yeah! Tak to bylo dobrý. První pokus. Ale mě furt láká to zkusit celý jako gapnout. Je to fakt velký. Ne. O. Ne. O. O. No tak to bylo přesně do té třetí boule, no. I tu třetí jsem trošku ohranil. Fakt problém ta zatáčka před tím a ta boule, ale ještě tomu dám jeden pokus, jako to, že nedoskočím do té poslední, už je mi teďka docela jasný, ale zkusím to ještě jednou aspoň do té třetí. Nějak čistě. Ne! Ne! Ah! Oh! Tak teď to bylo úplně hrozný. Já jsem normálně na převodník na tu... Já jsem to viděl. Na tu třetí bouli. Tak nic. Tohle musím odpískat. Tak jo, to už je úplně všechno z dnešního dne. Tady Bike Welt Šének. Většinu času jsme nakonec strávili na té jumpline, která je tady bezkonkurenčně nejlepší v porovnání s těma ostatníma trailama. Ale nás to bavilo. Není to úplně daleko, takže si myslím, že to stojí za návštěvu pro spoustu lidí z Čech, především z toho západu. No a informace ke slevovému kódu na YFood vám nechám ještě dole v popisku, takže se na to určitě podívejte a já se příště budu zase těšit na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!